Ahoj všichni, takže dneska jsem vám chtěla udělat takový menší Disney haul, protože mám ráda, když dělám videa každý den. Takže jsem vám chtěla udělat video i dneska, tudíž dneska vyjde to zase až večer, pozdě večer, jako vždy. No ale mám tady teda nějaký věci, takže jdeme rovnou na to. Další věci, kterou začínám vždycky snad jako první, tak to je Violeta časopis. Je to časopis, který vyšel teda včera snad. Nevím, asi včera. Je to ten časopis teda za měsíc červenec. Jo, červenec. A dost všechny vždycky zajímá, co je příště, takže příště budou nějaký letní tetovačky. A teďka jsme teda měli takovou sadu napsaní, takže byl tam bloček ze třetí série, takovej, a papír má obyčejně bílý. Pak tam byla teda takováhle guma, no, tak to asi prd vidíte. Dva obyčejný zvýrazňovače, žlutý a zelený. Poslední věc byla teda takováhle tuška ze třetí série. Pak mám tady teda nějaký věci z Hledá se Dory. V pátek jsme byli kyně v Ústí na pohádce Hledá se Dory. Byla jsem tam teda s rodičema a bylo to hrozně roztomilý, jak říkám, prostě Dory je moje nejoblíbenější pohádka. Taková trapná věc, prostě tam ten pán měl takhle samolepky Hledá se Dory a jo, prý, mami, podívej, mám má samolepky Hledá se Dory, no a on mi je dal. Byl to teda takový ten pán, co prodává lístky, takže pán prodávač lístků mi dělal tyhle ty samolepky z Hledá se Dory. Tyhle ty samolepky mají teda dostávat děti a já jsem přece ještě dítě. Další věc, která vím, že jsem jí ukazovala v soutěži za 6000 odběratelů, ale nevím, jestli jsem jí ukazovala jakože v Disney Hallu nějakým, tak vám ji ukážu. Tady je prostě to takhle bubliflu Hledá se Dory a ten stál teda 15 korun z dráčiku. No a poslední nejlepší věc z Hledá se Dory je prostě Dory z Hledá se Dory. Je to takovýhle úžasný plyšáček a já jsem na něm teďka závislá každou noc, prostě je to můj neoblíbenější plyšáček, má úplně úžasný oči a je hrozně roztomilá. No. Tahle ta Dory teda stála 300 korun v Kauflandu, byla v tom taková hrozně roztomilá cedulka. A jinak teda je v pumpu, tam stojí 399, ale teď jim mají tam v akci snad za 325 nebo tak nějak. Takže stejně za ty 300 to bylo prostě levnější, z Kauflandu je úplně stejná a snad ještě hezčí. Je to moje Dory. A poslední, asi tak nejlepší věc teda z dnešního haulu, který byl strašně rychlej, tak je taková sada mini. Je to vlastně taková mikča, nebo taková slabší mikča. Tam takováhle mini a má úplně boží rukávy. A tam je takhle 15 mini. A k tomu byly takovýhle úžasný kretelsy, oni jsou strašně pohodlný, jsou teda takhle mají, jakože jsou od mini, tak tam mají takhle tu cedulku Disney. No a tenhle ten set byl v kropu, nebo v krupu, každý to vyslovuje jinak, a byl ze 400 slevněný na 200, takže máte vlastně každou věc za stovku, je to skvělý. Takže to by bylo všechno, sledujte moje videa, protože pro vás připravuji nějaký speciální videa a strašně se na to těším, takže se mějte hezky a uvidíme se zase příště.